Dobrý den, vážení přátelé, krásný pátek vám, patroni a členové tohoto kanálu a krásnou neděli vám, ostatním posluchačům. Je tady další díl levicových slz, ve kterých se snažíme ukázat na konkrétních případech, kde se pravicová politika rozchází s tou levicovou. Tak si užijte sledování. Začneme tím nejaktuálnějším. Před chvilkou mi přistál, no dobře před čtyřma hodinama, ale pro mě je to chvilka. Před chvilkou mi přistál tenhle ten tweet, ve kterém jsem byl označen od Dalibora Levíčka. Dalibor Levíček je dlouhodobě twitterový účet, který se se mnou rozchází prakticky všude a ve všem. Často se ani nepochopíme a prostě, prostě po sobě štěkáme. A Dalibor Levíček přispěl něčím do alarmu, do A2, což teda není A2, není... Uh, alarm, pardon, a dvojka je kulturní 14-dník, zatímco alarm je uh, komunistický manifest. Uh, tak se podíváme na to, co přispěl a přečteme si, co napsal. Takže Dalibor Levíček glosuje rychlou změnu hodnot většinové společnosti. War changes a man. A v Perexu se píše, soukromý majetek najednou není nedotknutelný. Pravicová ODS prosazuje znárodnění aktiv ruských oligarchů a jejich přerozdělení ve prospěch napadené země. Zákony trhu přestaly být jediným přijatelným měřítkem chování nadnárodních společností. Bojkot firmy Nestlé už není nesrozumitelným vrcholem hrstky aktivistů, ale celonárodní kampaní. A... Uh, Dalibor k tomu připsal zestátnění neeticky nabitého majetku už není tabu, cancel culture začala být cool a odteď můžeme klepnout neviditelnou ruku přes prsty. Pochválil jsem ODS a otiskli to v A2, tento příspěvek se líbí uživateli bratříček. A já docela chápu, co se tím snaží říct, snaží se tím teda říct, že jsme se nějakým způsobem po posunuli, ale přijde mi, že Dalibor úplně neví, co tím vlastně říká, co tím potvrzuje a, a vlastně jakým způsobem. Já to beru jako přihrávku na docela, docela nepříjemnou smeč. Jde o to, že on má prakticky pravdu. To, co napsal, neobsahuje žádnou lež. Opravdu právě teď se normalizuje ve společnosti cancel culture, znárodňování, zestátňování, zmrazování, narušování soukromí, špízlování, fízlování, Čistky, vyhazování z práce pro kontakty s Ruskem, co všechno, všechno, všechno co vás může napadnout, možná jsem něco přeskočil, všechny ty věci, proti kterým samozřejmě pravicová politika je. Co se tím ale říká? Je to, že levicová politika a tyhle levicové standardní nástroje toho, jak se vede země, tedy totalitní nástroje, jsou relevantní pouze, pokud bojujete o život. Pouze pokud se vás pokouší Putin vymazat z mapy a srovnat vaše města se zemí a popravit vaše ženy a děti, a, a pokud opravdu vám jde o holý život a o nic jiného. To je jediný způsob, jediný důvod a jediná doba ve které je levicová politika nějakým způsobem relevantní. Protože levicová politika je násilná, nedobrovolná, vede k nesvobodě, nevede k růstu ani k prosperitě, vede k nucenému rovnostářství, které ve finále stejně nefunguje, protože ve finále stejně si elity, které rozhodují a které mají tu moc, rozdělí ten majetek a všechen si ho přivlastní. A to, co vidíme právě teď v Rusku a vidíme to vlastně po celou dobu existence Ruské federace. A tak dopadá levicová politika. Proto je obhajitelná jenom Jenom v době války, jenom v době, kdy opravdu proti vám létají rakety. A říkám, do 24. února nemělo nic z tohohle v naší společnosti místo a bylo třeba proti tomu bojovat. Teď jsou to samozřejmě nástroje naší obrany proti agresi, kterou jsme tady neviděli od druhé světové války. A s velkým štěstím a s výkonem Ukrajinců právě teď je pravděpodobné, že za měsíc už tyhle témata zase budou pěkně strhu ven. A je to potřeba, protože víme, že ten, že aktuální prosperity a toho, jak si žijeme, jsme dosáhli právě tím, že jsme lidi jako Dalibora, a tyhle metody vyřazovali aktivně ze společnosti. Jak to jenom šlo. Ne, nebudeme žít v Rusku, nebudeme dávat lidem násilné možnosti, jak nás, jak nás srovnat, jak nám zabavit věci, jak nám vlézt do soukromí a jak nás přinutit dělat věci tak, jak ostatní chtějí. A válka se blíží ke konci. Za chvilku, já to točím ve 12.30, za chvilku nás čeká vysílání o totálním kolapsu fronty u Kijeva a nejenom u Kyjeva, Takže si myslím, že to bude takový optimistický pátek. Že Dalibore. A ne, nelžeš v tom textu, jenom se obávám, že tím jenom potvrzuješ ten point a to je ano, v době, kdy se bojíte úplně o všechno a kdy opravdu někdo srovnává města se zemí, tak levicová politika je v rámci sebeobrany normálně relevantní. V mírové společnosti levicová politika nemá, nemá co dělat. Je irrelevantní, je násilná a je neefektivní. Takže nevím, možná jsem nějak špatně pochopil, co si chtěl říct, ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že krátkozrakost argumentů je naprosto typická pro, pro levici a to, že to otiskli v A2, není překvapivý. Jinak, že válka mění muže nebo člověka je takový, takový titulek, který bych taky asi použil, jenom zase si myslím, nejsem si jistý, jestli bych ho použil ve stejném světle, protože na mých hodnotách se nezměnilo z hola nic. Uvidíte mě zase kvákat něco o svobodě slova někdy v červenci a uvidíte mě kvákat něco proti Green Dealu někdy v červenci. Je to docela, docela lehce jako předpokládatelné. Samozřejmě spousta lidí řekne, a ty pokryče, tyjo, a co si dělal během války? No během války jsem neřešil svobodu slova ani cenzuru, a řešil jsem ve skutečnosti, jak zajistit, že ty rakety tady nebudou lítat nám nad hlavou. Takže uh, hodnoty a pravice a levice uh, u mě teda nedostaly žádný zásah. Co rozhodně dostalo zásah je aktuální prioritizace. A nástroje, kterými se člověk brání v době absolutní krize. Ale to je podobné, jako když jsme měli v Příbrami plnou uh, nemocnici v covidu. Já nebyl nikdy příznivce žádných opatření proti covidu, ale v době, kdy uh, příbramská nemocnice musela změnit porodnici na covid oddělení a bylo to tam prostě zaplněné a jednoduše se nedostávalo zdravotním péče místním spoluobčanům, tak uh, to je taky doba, kdy jsem uh, ne neprotestoval pro otevírání provozů a pro pro vycházení ven ve skutečnosti jsem seděl doma na prdeli a čekal, až se ta doba přežene. A to samé vlastně platí i pro tu krizi teď. Tak, přátelé, pojďme na další kousek. Uh, Extraband, uh, já jsem tady otevřel, jinak prosím vás, posílejte veškerý zdroje a zajímavé věci do levicového brečení na mém Discordu, který je tady pod odkazem. Přijďte, zapojte se do komunity, máme skvělou komunitu, všech názorů, lidí všech barev a názorů. V podstatě tam neprobíhá žádná cenzura názorů, akorát opatrně na not safe for work a věci, které porušují, porušují Discord pravidla, protože Discord pak prostě smázne server a ten zmizí. Takže jinak, prosím, dodávejte zdroje, je to super. Tak, extra band tady, já jen říkám, že všechno, co tady vidíte, je prakticky z toho vlákna. Já nejsem ten, kdo vybírá, já to všechno rozklikám a pak to tady okomentuju. Extra band, kapela, kterou neznám. Děkujeme všem za kladné i negativní komentáře. Je nám smutno, kolik zla je v české populaci. Těm, co nezáleží na českých občanech, by se měli podívat do občanky a zhluboka se zamyslet. My budeme stát na straně českých občanů v dobách dobrých i zlých. Máme vás všechny stejně rádi. Češtin tady dostává trošku, trošku na zadek, ale nic, nic, extra na volnýho, jako to nemá. Na našich koncertech mají české děti z jejich rodiči vstup zdarma. Cizinci platí plné vstupné. Budeme vždy podporovat pouze české občany. A tak no to máte určitě právo. Ono teda je to diskriminační, ale v téhle té krizové době si myslím, že takovou tu diskriminaci na základě národnosti nechceme řešit, protože spousta firm se snaží zvýhodňovat lidi, kteří přišli o všechno a přijeli sem jako uprchlíci před válkou, takže aby to nebylo pokrytecký, tak v tom případě bych ani neřešil, že tohle je taky diskriminace. Myslím si, že teď je taková ta doba, kdy se před tady tím mají přivídat oči. Takže to, že se někdo rozhodne diskriminovat to obráceně, tedy cizinci platí a česká národnost neplatí a má to zdarma, je podle mě OK. Problém je samozřejmě v tom, co tím jasně naznačujete a to je, že vám na nějakých lidech, kterým Putin rozmrdal baráky život ty, zabil rodiče, zabil, zabil muže a znásilnil celou zemi, tak vám na nich absolutně nezáleží. Snažíte se hrát na nějakou notu jako vlasteneckou, která nedává smysl, protože vlastenci jako jediní lidé, kteří se dají označit za vlastence, jsou právě teď ti, kteří se snaží nějakým způsobem zastavit Putina na území Ukrajiny, než přijde sem. Opět upozorňuji, že kdyby to dopadlo jako v Mnichově, jako v 38., jako v době, kdy jsme byli v podobě situaci. Představte si, kdyby ta Ukrajina fakt padla za dva dny. A celý ten, celý ten vojenský komplex Ukrajiny, by se najednou připojil k Ruské federaci nějakým, nějakou lodkovou vládou. To se bavíme o konvenční vojenské síle, které bychom v Evropě prostě nemohli čelit žádným způsobem. Um, takže um, ten chleba se naštěstí teda zlomil jiným způsobem. Jsem rád, že tu historickou zkušenost někteří lidé dokázali um, z ní udělat praxi a dokázali ji obrátit v nějakou jako, praktickou výhodu taktickou nebo teda strategickou. To, že vy tady zkoušíte tohle jako pro Čechy, že je to pro české občany a podobně, no tak to je v pořádku, jako jak chcete, já samozřejmě s vámi nesouzním, nic takového nevítám a, a lůzu, kterou tam na, na to přitáhnete, bych potkat nechtěl, ale jak říkám, svobodná společnost, teď teda samozřejmě ve válce trošku omezená, ale brzy zase svobodná, protože rusáci dostávají na prdel na všech frontách, brzy zase svobodná společnost, tak je to na vás, koho si vyberete a pro koho chcete hrát. Očekávám a doufám, že, že si uděláte fotku s Lubomírem Volným, s jeho zetkem na tričku, se kterým se ukazuje všude na internetu. Tak uh, si užijte hraní. No. A tenhle obrácený dementní nacionalismus si strčte do zadnice. Pokračujeme. A Ben Shapiro, go for it. Jedna z těchto věcí není jako ostatní. Máme tady krásný vonobí uh, rádoby vědu a rádoby data zase. Efekt uh, každé činnosti v tunách CO2 emisí, kterých, uh, který ušetříte. Jo? Takže kolik CO2 ušetříte, když uh, vyměníte žárovky, budete recyklovat, budete si sami Uh, budete věšet prádlo, aby uschlo, um, budete prát prádlo ve stranní vodě, uh, nahradíte auto hybridem, uh, budete veganí, uh, přejdete na elektrický auto, uh, ne, ne, prodáte auto prostě jako já, že jo. Uh, budete kupovat zelenou energii, uh, vyhnete se uh, lítání přes Atlantik, uh, budete žít bez auta, počkat tak. Uh, jo, jo, když přejdete z elektrického auta na, na bez auta a když budete žít úplně bez aut, tak a vedle toho, když nebudete mít děti, uh, 58,6 uh, tun uh, ročně uh, CO2 ušetříte. Uh, tak tohle je ta krásná debilita uh, levice, ze kterého jsem, uh, ze které jsem vytvořil, uh, řekl bych, dnes již legendární memečko, který používám všude dokola. Najdete ho na mém Facebooku, na mém Twitteru, všude. A to je ten epic handshake. Uh, Levice, pravice, um, uh, levičáci by neměli mít děti. jo. Um, levice i pravice se obecně shodují na tom, že pokud jste levičák, nemějte děti a, a světu bude prostě líp. Um, především díky tomu, že najde technologické řešení, který vyřeší problém s CO2 uh, a <laughs> <prát laughs> <laughs> rozhodně nebudu prát. Rozhodně nebudu prát oblečení v studené vodě, to se asi nestane. Um, nebudu, jako v elektrickém autě budu jezdit rád, jakmile bude za, při, za cenu. Aktuálně nemám žádný auto, protože nikam nejezdím a ty pení těch peníze mi líto. A přes Atlantik nelítám, prostě já nejsem levičák. A vůbec takhle, takhle neuvažujte, prostě to je plně dementní. Všechno, od toho všeho je cenotvorba v tomto v ekonomice a ve volném trhu řeší cena. A jo, takže Zavádějí se politiky, které to mají jako danit a mějte dětí jako, jako smetí, prosím vás. Mějte dětí jako smetí, jsou to nejlepší věc zajišťují kontinuitu naší, naší populace, naší civilizace, a nejlepší civilizace, která kdy na téhle na téhle planetě existovala a uh, mějte děti jako smetí a levičáky nechte, ať i, že, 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 lidi, jo, rozumíte, jako mít o jedno dítě méně znamená jako přestat existovat, rozumíte, jo, jako k čemu je ekologie, když nechcete žít, jo, to je, to, je, to, je, to, je, to je tak, dementní uvažování. Nemít děti neznamená, že chráníte planetu. Jako k čemu chráníte planetu? Ta, ta, planeta je úplně OK s náma i bez nás. Jako úplně OK. My jsme samozřejmě nejvyšší tvorové v té pyramidě tady, takže ovládáme na té planetě nejvíc procesů, zdaleka ne všechny, ale ty procesy jsme zvládli takým způsobem, že fakt přežíváme, máme vysokou, vysoký, vysoký věk dožití, většinu nemocí jsme schopni kontrolovat, jo, když nebudu mít děti, tak já vůbec nevím, proč ty věci děláme. <laughs> to je jako, k čemu tady žít jenom 3,5 miliardách, prostě žijeme tady v 15 miliardách lidech, prostě to je, což jsem tak jako četl, že je tak jako v aktuální technologii přijatelné množství a, a, pak se pojďme rozšířit na další planety a na další galaxie, že jo, a vůbec nechápu uvažování prostě chcípnout, aby kytičky rostly, jo? to je nesmysl, jako k čemu ty kytičky jsou. A, takže a je to takový zábavný, tohle co sebe mrzkačství, tohle sebe nenávist lidstva, a, je to rostomilý. Můžete začít, fakt každým levičákovi doporučuji, ať nemá děti a, a my to zvládneme za ně. A, tady a, k tomu tweetu, Levičá, uh, levičáka, levíčka, hmm. připsal René Klos. Ondro zdá téma, proč se my jako Evropa plus na to, po nás po pěti, uh, pěti týdnech války stále bojíme Putina, zatímco on nás ne, má nás lépe přečtené, a to je velmi špatně, velmi špatně. Uh, velmi špatně. Pochopené, celá situace. Putin se nás bojí uh, úplně šíleně, absolutně to, že je schopen se netřást během výstupu na kamery, na, na kamery uh, je tak jako maximum, možná nějaký fet, uh, kterým se, <laughs> se dávkuje taky Biden. Um, Putin se nás šíleně bojí, uh, z toho strachu se zkusil, zkusil znásilnit Ukrajinu, slabší, slabší zemi, uh, má, má hluboké kompo, komplexy, nevím, jestli jsou ze vzrůstu nebo z toho, že je Rus a uh, to se samozřejmě promítá i jeho chování, Máme to legendární video, jak se snaží Vladimír Putin podat někomu ruku a on mu ji nepodá, že jo, Koukali jsme na to na streamu. Putin je fajn, chytrý chlap tady, ale to, co dělá, je samozřejmě válečný zločinec, který se strašně bojí a je v brutálním komplexu z mnoha, mnoha důvodů a příčin. Možná, kdyby někdy se psal životopis, aby jsme, aby jsme pochopili, co jsou ty jeho základní komplexy, tak by to bylo dobrý. Uvědom si, že mluvíme... Já jsem fakt tady řekl, že Putin je fajn chlap tady, tak to se omlouvám, to fakt není, je to naprostý šílenec a debil, um, ale uh, uvědomte si, že se bojíme o člověku, co se fakt na dva roky zavřel a snažil se dva roky obhajovat, že Ukrajina neexistuje a aby mu pak Ukrajina v naprosto spackaný vojenské operaci ukázala, že existuje víc než Ruská federace a dává víc smysl než Ruská federace. Um, takže bojíme se samozřejmě dementas dementa s atomovkama, to je jako přirozený strach, já se ho teda nebojím, ale protože je to irrelevant Báce něčeho, co nemůžu ovlivnit, ale je to jako báce, že dostanu rakovinu. Žít tady v tom strachu, když to nemůžu ovlivnit, můžu nějak snížit pravděpodobnosti a tak dále, ale to je všechno dost, dost, dost zvláštní matika. Takže žít tady v tom strachu je jako zbytečný. Myslím si, že pan Putin se nás bojí víc než nás a že jeho politika a jeho činy tomu odpovídají. Hm. Operace nadále zůstane podmínkou úřední změny pohlaví. Vyplývá to z nálezu ústavního soudu. Nevyhověl tak návrhu na zrušení několika pasáží občanského zákonníku. Nezlobte se, nečetl jsem to do detailu, takže nevím, co přesně to znamená. Každopádně vím, že tady je jako dlouhodobá snaha možnosti měnit pohlaví bez chirurgického zákroku. Já nevím, jaký pasáže z toho zákonníku jsou douven a nejdou. Každopádně chci mluvit o tom samotném principu. Je naprosto esenciální pro naši společnost. Aby muž a žena byly rozděleny, aby ty role byly v systému jasně zavedeny. Je to především primárně z důvodu ochrany žen. A já mě hrozně mrzí, jakým způsobem se nakládá. Koké jsem tady i komentoval, tam je dlouhý, dlouhý vlákno, jakým způsobem tady uchylové nakládají s ženama a jakým způsobem se k ním snaží dostat. To, jak se cítíte, nebo jako kdo se identifikuje, nemá s tím systémem nic společného. Vydávejte se za Alžbětku, buďte identifikujte, oblíkejte se jako žena, postupte, nepostupte tranzici, je to na vás, jsme ve svobodní společnosti. Ovšem systém musí rozeznat, jestli máte penis nebo vagínu. A to je velmi, velmi esenciální, protože to, jestli máte penis nebo vagínu, dost předurčuje, jakým způsobem fungujete. Takže nikdo vás opravdu nechce pustit na dámský záchodky. Nikdo z penis. A to je z důvodu, že prostě jednoduše naše biologie funguje velmi jednoduše. a V nás, mužích je agresivní zvíře. A máme naprosto příšerný a odporný choutky, o kterých se samozřejmě mezi lidmi nemluví. A proto, proto, především kvůli důvodu ochrany žen ve všech možných a nemožných situacích a od sebe zásadně oddělujeme lidi s penisem a s Vagínou. A to, jakým způsobem to budete brát společensky, že budete vyžadovat, aby vás lidi oslovali jako ženu a tak dále, to už je vaše věc, vašeho psychiky a vašeho okolí vůbec, ne, vůbec to nezadělává a nezadává důvody k tomu, aby něco takového řešil společenský systém, který chrání ženy prosím, přestaňte s tím, přestaňte tlačit svoje názory a svoje pocity do systému, vaše pocity nikoho nezajímají a ty jsou opravdu vaše, jestli se cítíte jako útočná veverka, jestli se cítíte jako Napoleon. Jsou vaše pocity a s tím systémem, kdy prostě a jednoduše já jako muž s penisem jsem schopen v přítomnosti nahý žen, prostě naprosto, naprosto zločinného chování, které neodpovídá mému nastavení teď a tady, tak to je věc, která je potřeba systematicky řešit a dostatně zakázat mi přístup k těmhle, k, těm, k těmhle, místům. Jo? A, a samozřejmě teď z hlavy dávám jenom ten příklad těch šaten a záchodů a podobně, ale jo, popravdě těch případů je napříč naší společností hromada. A ženy nesmí v pracovním procesu, jsou ženy chráněny, myslím si, že je to v bezpečnostních pravidlech nebo v zákonníku práce, to si nespomenu, nesmí nosit těžký předměty od nějakých kilogramů. Jednoduše, ženám. A to může při dlouhodobém nošení těžkého závaží způsobit neplodnost, prostě poškozuje jen to rodidla. A naprostý fakt, který se mužům neděje, a je úplně jedno, jestli se cítíte jako žena, prostě se vám to neděje. Prostě vy jako chlap můžete nosit. Z biologického hlediska mnohem těžší závaží, ani by se vám cokoliv, cokoliv stalo. Stejně tak odchod věku do důchodu a tak dále. Prostě přestaňte být antifeministi. Je naprosto příšerný, jakým způsobem se liberálové levice otočily proti ženám. Přestali je chránit. Jo, prostě. Ženy, které tady zajišťují posloupnost a post, pokračování naší, na, naší civilizace, který vychovávají, rodí, dě, které vychovávají a rodí děti, a které jejich Pozice je ve společnosti nenahraditelná a pro něž a pro jejich pozici a pro jejich samotnou existenci a přežití jsou muži ochotní umírat. A což je jejich úloha ve společnosti, i když zase evidentně ne všech. A za krásný, krásný příklad je, když Ukrajina vyhlásila mobilizaci, a tak a jak se snažili transgenderové bez, bez tranzice překročit muži ukrajinští, vydávající se za ženy, jak se snažili překročit hranici, že jsou, že jsou jenom květinky, které, které, utíkají před válkou, tak takhle fakt ne. A takhle fakt ne. A to je ten důvod, proč systém musí jasně identifikovat, kdo je bojeschopný muž a kdo je zranitelná žena. A zase, samozřejmě čest výjimkám, armáda je plná žen, a mnohé ženy, a já jsem fanoušek ludsky podílový, mnohé ženy by mi, by mi dali Přezdržku takovým způsobem, že bych se ani nestačil bránit, ale jsou to výjimky potvrzující pravidlo, a to je, že jsou nějakým způsobem fyzicky slabší než než v průměru muži, a naopak prostě. A kvůli tomu to systematicky řešíme. Tak, dobrý, ať se v tom zase nezamotám, už o tom mluvím dost dlouho. Pokračujeme a dvojka hledě se, alarm. Vladimír Putin, prezident toxické maskulinity, ruský prezident nemá problémy s tím, že svět nechce brát vážně Rusko. Pocitem méně cenosti trpí i on sám, když se prezentuje v roli alfa samce, před ním se sklání veškerá fauna i flora. Um, já bych si dovolil ani, že, jako jenom takhle, já to nechci číst celý, ale... Uh, jestli, jestli, jestli mluvíme o komplexech uh, Vladimíra Putina, tak uh, jsou to jednoznačně komplexy muže, a, takže já nemůžu úplně nesouhlasit s takovýmhle s titulkem. Každopádně s tím nesouhlasím tím, co se snaží nám podsunout. A to není problém toxické maskulinity, je to nedostatek toxické maskulinity. Protože... Um, chování Vladimíra Putina je, je brutálně nemožné. Je, je, to srabácký, je to jako samotné lhaní, je to nečestné, necnostné, nerytířské a problém Vladimíra Putina je nedostatek možnosti, nikoliv nějaká toxická maskulinita. Naopak, pokud si chcete stěžovat na toxickou maskulinitu, tak bych hledal na mém kanále a na ukrajinské propagandě, které, které, jsem součástí a ke které se hrdě hlásím, protože ta právě teďkon jasně definuje roli Může ve společnosti jako ochránce žena a dětí, jako člověka, který má žrát hlínu a plivat krev, aby zastavil rusáka přes zlikvidovat ho, může jako roli válečníka, která byla v době míru zapomenuta. Takže toxická maskulinita, jestli je někde vidět, tak je právě teď na ukrajinské straně. Na straně ruské je to spíše nějaká, nějaký predátorství a psychotismus, který je Spíše typické pro jiné pohlaví. Takže uh, opět bych úplně nerad bych tady souhlasil. Chci říct, že Putinovo problémy jsou jednoznačně komplexové, ale ty komplexy můžou mít mnoho rozměrů a nemusí být přímo spojené jenom s jeho mužstvím. Ale uh, jestli někde je problém s toxickou maskulinitou, jestli ho chcete hledat, tak je to právě teď na, na Ukrajině, protože Ukrajina je ten manly man a ten prototyp uh, toho. Uh, tak uh, to se vám asi úplně nehodí do krámu protože nechcete úplně hánět uh, Ukrajince, ale, ale to fakt není toxická tak. Po Pojedeme dál. Washington, státní škola ve Washingtonu, uh, bude podporovat učitele v tom, aby vzali v potaz uh, rasu studenta, když budou studenty trestat. Uh, Clover Park School District uh, prosadil novou politiku 14. března. Uh, Takzvaná kulturně responzivní disciplí, disciplí, disciplína uh, bere v potaz studentskou uh, rasu. Uh, podporovatelé říkají, že je to cesta k redukování rasových rozdílností v disciplinárních jako, opatřeních. Tak a pojďme si zase, zase říct, jak data naprosto database policy, levicová database policy je naprosto slepá cesta. Jako člověk, který pět let strávil s datama, se ve snaze je nějak vyjádřit, je to úplně typický příklad, to je úplně typický příklad, kdy vás data dovedou naprosto logický vyjádření dat, taková Ludvigovina, vás dovedou k zcela Naprosto dementnímu závěru, promiňte, že používám to slovo, ale některé slova prostě se mi derou do pusy. Je to typický, jak to říct? Pokud vám data ukazují, že černí lidé a bílí lidé, každý si je trestán jinak a tak dále, což je typické i pro třeba statistiky zločinnosti a tak dále, vy zkusíte, je to, je to následek, je to následek něčeho. OK? pokud je spousta černochů prostě zatčena za homicides, tedy za přepadení, za vraždy a podobně. A obrovské procento černochů, zatímco procento bílých je mnohem nižší, je to následek něčeho. Je to něčeho následek. A vy se snažíte pak řešit následek nikoli v příčinu. A tohle je úplně, úplně typický. Pokud jsou mezi, mezi různými rasami rozdílné množství přestupků a, a poznámek a vyhození ze školy a tak dále, a pak a vy na základě toho zakládáte svoji politiku, tak řešíte následek. To znamená, že se snažíte jenom skrýt, že vaše realita je v něčem špatná. Může to být špatný kulturní prostředí pro nějakou konkrétní rasu, případně nastavený i vnitřní špatní kulturní prostředí pro tu rasu. Rozhodně ale byste neměli řešit ten následek. Jednoduše pokud, pokud 10% lidí jedné rasy někoho okrade a jenom 1% druhé rasy někoho okrade, vy potřebujete řešit, proč. Okrádají nikoli, proč zatýkáte tak málo rasy 1, uh, rasy 2. A to je problém, že vy se právě teď snažíte zavést komunistický, komunistickou rovnost ve výsledku, zatímco, zatímco, to, co máte hledat, je rovnost v příležitosti. To je pravicové, rovnost v příležitosti. Nízká diskriminace, nebrat v potaz gender, nebrat v potaz rasu, nebrat v potaz věk, ideálně nebrat v potaz náboženství, sexuální orientaci a tak dále. Nediskriminovat na vstupu. To je to je pravicové, ale ve chvíli, kdy začnete řešit, že černoši hnou více k tomu dělat instalatéra, zatímco běloši tíhnou více k tomu dělat zedníka a snažíte se to vyrovnat, v tu chvíli začínáte komunistickou politiku, která nemá vlastně žádný vliv, jenom, jenom bude omezovat strach a bude omezovat to, volnost a svobodu lidí v tom, aby si dělali, co chtějí. Nikdy ve svobodné společnosti nikdy nebudete mít jako rovnost výsledku. Nikdy nebude v nějakém oboru 50% žen a mužů, leda náhodně po nějakou dobu někde. Ale jinak vě, muži budou preferovat motorky vždycky a ženy budou preferovat sociální péči a péči o lidi, protože to mají v sobě úplně geneticky zapsaný. A zase, čest výjimkám a zase, není to vůbec obecné pravidlo, ale procentuálně to bude vždycky znát. Vždycky bude víc sestřiček než zdravotních bratrů. Vždycky. A vy můžete se sebrat a napálit to na 50%. Ale jste obyčejní komouši. Je to k ničemu, jenom vy se budete cítit líp. A to je to samé, co se děje tady. Prostě. A můj bože, proč mají černí, černí lidé více poznámky než bílí? A můj bože, asi proto, že dělají víc problémů v, jo, tady v tom systému. To jako není problém, který máte řešit na výstupu, má ho řešit na vstupu. Rasismus. Zpátky. Obezita je výsledek uh, přílišného jezení a nedostatku cvičení. Pravda nebo lež, uh, je to pravda a ne, nezvolili jste spláv, správnou odpověď. Uh, já vůbec nevím, co to vypadá spíš jako na fakeový memečko, uh, jenom bych rád to, jo, jenom jsem to sem otevřel. Vypadá to na fake. Samozřejmě, že uh, obezita je jenom a pouze výsledek. A Toho, kdy, kdy jíte více, než spálíte. A samozřejmě je to důkaz toho, že necvičíte. Ale popravdě by stačilo asi jenom ta první část věty a obezita, je následek toho, že jí, moc jíte. Což je naprostá pravda. A pokud přijímáte více kalorií než kalorií zpracujete, <coughs> stáváte se tlustým. Je to velmi jednoduchá mechanika. Tak, města jsou navržena pro bílé a bohaté muže. Sférově sdílených měst by mohli těžit všichni, vysvětluje urbanistka Milota Sidorová. Způsob, jak jim naplnit tuhle kauzu, clickbait, neznamená to nic, nemá to nic konkrétního, nemá to váhu a, a tak dále. S klukama na Twitteru jsme si s tou udělali krásnou srandu, kdy a samozřejmě tenhle jste lidi by chtěli, aby do, do urbanistiky, do stavebního řízení a tak dále zasahovalo více a více lidí z různých skupin. A je to zase ono, to je zase takový to prostě dostat těhotnou, 13-letou sebeidentifikující černošku, která se identifikuje jako důchodce, která je zároveň LGBT, tak aby měla slovo na tom, jestli můžu postavit tenhle barák takhle nebo jinak. Zase snaha nějakým způsobem ovlivnit outcome svobody, ovlivnit výsledek svobody, nikoli snažit se odstranit překážky na tom, aby si každý mohl dělat a žít podle svého a jít k prosperitě svojí cestou, ale naopak zase vyřešit, aby lidi vypadali stejně, aby všechno bylo rovnostářský. Města jsou navržená pro bílé a bohaté muže, ne, města jsou navržená ve skrze bílými a bohatými muži, protože prostě ta kultura a ta civilizace tohohle muže navrhovala nejvíc měst. Tak to je. Jo? Není to navrženo pro ně, je to navrženo pro lidi, ale je jedno, jakou máte barvu kůže. Fakt nevím, jestli semafory vás neregistrují, když, když jste člověk jako hnědé barvy kůže nebo jste Aziat. A to je samozřejmě nesmysl. A, takže paní, jako, jako betonové budově fakt je fakt jedno, jestli jste Aziat nebo, nebo, nebo LGBT Černoška. Takže zase zase tahání politiky do inženýrství, jo, no, nesmysl. Fakt nic neříkající keci. Na Ukrajině nic není fiala a další stará se o svoje lidi tak, jak to má dělat každý správný prezident. Mimochodem, ta humanitární pomoc Ruska na Ukrajině není taky zanedbatelná, ale to nepočítám, protože to souvisí s napadením. No to jsme rádi, že ji nepočítáš, jako když se snažíš apologicky najít nějaký důvod, proč jako obdivovat Putina v jeho nekompetentním vraždě uh, ukrajinského národa. Um, tato snaha pořád a to je pořád dokola. Furt někdo se snaží jako nějak to obhájit prostě, jo. Prostě to můžete dělat do konce života, stejně nikdy nebudete mít pravdu. Prostě, jo. Jako, Rusko přivezlo pár kamionů humanitární pomoci do úplně každého města. Je to úplný základ propagandy. Dělají to amíci, rusáci, všichni. Něco vybombíte, něco obsadíte. Třeba Kherson nemuseli bombardovat, protože tam byli vlastně zrádci ukrajinský, takže ty jim, to, ty jim odezdali Kherson sobě. A první den, co se dělá, je, že pro, pro domácí propagandu tam postavíte nákladáky s humanitární pomocí, přinutíte ty lidi stát ve frontě a točíte, jak zdáváte humanitární pomoc. To je PR, je to reklama, je to politická reklama pro Boha. Blbnete. A jak se nechají lidi zblbnout úplně základníma jako metodama propagandy, to je hrozný. Hmm. Tady máme něco sladkého. Za emise skleníkových plynů mohou nejvíc seniori nad 60 let, tvrdí norská studie. Generace nazývaná na západě baby boomers, lidé narození po druhé světové válce má zdaleka největší klimatickou stopu. V roce 2005 se lidé starší 60 let podíleli na emisích skleníkových plynů z 25%, ale v roce 2015 tento podíl zvýšil téměř na 33%. A OK. Um... A tomu říkám zbytečná informace, no. tak můžeme je postřílet, to je jako hezký. A to je tak všechno, no. no. promiňte za ten zvuk toho, jak jsem se napil fratelína. Takhle to zní, když, když pijeme fratelína. Zbytečná informace, zbytečný data. Walter Kraft a Ježíš Mare zase rusáci. Uh, mohl by mi někdo říct, jaké nebezpečí by pro lidi včera plynulo z toho, kdyby nás obsadilo Rusko, co by se změnilo? A Volný blok píše, možná by přišla svoboda, demokracie a spravedlnost a to je pro mnohé katastrofální představa. Hm? Kámo, že ve svobodné, demokratický a spravedlivý společnosti a dál jako nikdy asi v historii to tady lepší nebylo. A jak co se týče spravedlnosti, tak svobody a demokracie. A pořád samozřejmě vždycky budou kauzy ve svobodné společnosti, jsou vždycky kauzy. A Rusko je totalitářská oligarchie, kde prakticky neexistuje opozice. Opozice je tam řízená, opoziční lídři jsou zabíjeni, takže opravdu nemůžeš zvolit, koho chceš. Musíš jenom obdivovat svého lídra. A jako co, jaký nebezpečí by z toho asi plynulo, postříleli by všechny bratříčky, <kly> pozatýkali by všechno lidi jiného názoru. Samozřejmě by si přestal vidět v televizi LGBT, a budeš doufat, že nikdo z tvojí rodiny nebyl a zapletený v čemkoliv, je politicky odlišný od toho, co chce pan Putin, a což u tebe, Voltre, a Voltre asi nehrozí, u volného už ano. A někteří lidi si neuvědomují, že... Uh, samozřejmě, když přijdou, když přijde nová vládnoucí garnitura, tak takovýhle šašku se zbaví jako první a i když někteří by možná mohli být užiteční i po přebrání no moci, ale musíte si to uvědomit, že to takhle jako nefunguje. Ten, ten systém jako, ten, jako oligarchistický a mafiánský systém stejně jako jakákoliv diktatura je stejně nebezpečný pro lidi, kteří jsou v systému i pro lidi, kteří jsou mimo systém a jsou v opozici. Je stejně nebezpečný pro obě strany. Mnohdy se víc bojejí lidi, kteří jsou součástí strany a systému a ty mají stažený prdel ještě víc. Mají nějaký světský, světský výdobytky, který třeba lidi v opozici nemají a lidi v dezentu nemají ale pořád nemůžou si dovolit nic říct, nic kritizovat, mají sevřený půlky a doufají, že si pro ně ten systém nedojde. Takže pokračujeme dál. Hele, mě už ta totální obsace Ukrajinou nebaví, neměli jsme tady minule. Um, jako neexistuje jen jedno téma, přece v Jemenu umírá každých 75 vteřin jedno dítě hlady v Afganistanu letos i v důsledku Brnenovi krádeže 9 miliard dolarů a sankcím zemřelo 13 tisíc novorazenět, kde je kurva nějaký pobouření, Otevřou účet, že potřebují něco zaplatit, a vybavte na mě, přispějte Ukrajině, kde je přispějte na oběti imperiální zvůle Ukra uh, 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 Spojených států amerických. Opět, uh, to hádám, bude nějaká levice, uh, hádám. Hmm. Je to zase takovýto to horseshoe teorie, že extrémní levice i pravice si může podat ruku v době, kdy se řeší důležitý témata. je to úplně jednoduchý. Ukrajinci z jejich tady 300 tisíc utekli sem před válkou. Válkou člověka, který si myslí, že jsme přirozeně součástí jeho sféry vlivu, nikoliv, nikoliv že si budeme o osudu dobrovolně a demokraticky rozhodovat sami. Člověka, který ho, když nezastavíme na Ukrajině, tak se bude válčit pravděpodobně v Povaltí, na Slovensku, přes Maďarsko pravděpodobně přijde pátá kolona. Je to, je to, je to úplně simple, je to vlastně geopolitika se díky útoku Vladimíra Putina strašně vyčistila, takže týká se nás to absolutně, ty lidi jsou tady, je samozřejmě naprosto co se děje v Jemenu, je příšerný, co se děje v Afghánistánu. každopádně pro nás to, to nemá existenční potenciál, proto to řešíme každý den a jinak to, že otevřeš účet a ta firma ti nabízí jakoby přispět Ukrajině a tebe to pobouří, tak zase říká, že to máš hozený trošku jinak a ta výmluva na to, že jako se něco děje v Jemenu, je zase taková chabá, protože ty sám znáš ty argumenty, ty sám znáš ty důvody, proč řešíme Ukrajinu a ne, ne Jemen. Že jo? A proč neřešíme, se, já nevím, Africkou republiku, Kongo, Niger, a protože se nás to netýká, to je jiný svět, to se Ukrajinci mluví jako opilí Slováci, jsou kulturně naprosto blízko, jsou jako půlka, půlka bych řekl kultury je Rusko, půlka kultury je Evropa a naše slovanská kultura. Je to, je, to, je to, v podstatě naše přední linie v tuhle chvíli a jestli nerozumíš tomu, proč když 3% populace sem přišlo za měsíc uh, schovávat se před válkou, proč se nás to týká víc než Jemen, tak uh, a ty to víš, jako to se zbytečný brečení. Vláda potřebuje zlepšit komunikaci, potřebuje někoho, kdo je jako džen psaky, uh, kdo dvakrát, třikrát týdně během 20 minut přednese, co se dělo na vládě, co vláda řeší, čemu dává priority, co považuje za problém a jak na něj bude v horizontu týdnu a měsíců reagovat. Nejistota vytváří nedůvěru. Kdo to je? Harvard nějaký? Snažím se používat mozek k tomu, nevím, nevím. Každopádně s tím nesouhlasím, vláda nic takového nepotřebuje. Po čtyřech letech PR vlády hnutí ano, podpořený komančema a pátou kolonou <kly> tady fakt nepotřebujeme dalšího mamlase, co mu bude záležet na, na tom, jestli měl správnou tiskovku, jestli odpověděl na všechny otázky. Vláda je zvolená, komunikuje dobře, jako vím přesně, jako za čím stojí, co chce. A, jako, starostové už takhle mají dost jako, přešlapů na to, abych je potřeboval ještě víc vidět. A musím teda zároveň říct, že moc nekoukám na mainstream, nemám v podstatě puštěný žádný spravodajský server, nic, takže... Uh, úplně nevím, kolik toho komunikují. Každopádně vím přesně, co vláda dělá a k čemu se věnuje. Uh, to, že opozice tady bulí, prostě věnujte se Čechům, jako nevím, čemu se chcete věnovat. Zlevněte benzín, nevím, jak chcete zlevňovat benzín. Uh, jestli chcete, jestli akutně potřebujete zbavit jako teď konhod nějaký, nějaký daně, budíš, ale já jsem poměrně spokojen, že nemáme žádnou Jen Psaky, co nám bude kecat každý den 20 minut jako a neodpovídat na nic a budeme z ní dělat memečka, tak si nemyslím, že úplně potřebujeme. Pokračujeme. Fiala, Rusům jsme zmrazili majetek za stovky milionů, to jsem rozklik, protože jsem to viděl v Levicovém brečení. Česko zmrazilo Rusům, na něž se stahují sankce majetek za stovky milionů korun. neděli v pořadu otázky Václava Moravce v České televizi řekl premiér Petr Fiala. Co je důležité říct, je to, že uh, Díky úspěchům, vojenským úspěchům Ukrajinců je pravděpodobně tohle a poměrně konec. Pokud Rusové budou pokračovat ve válčení a budou se snažit protlačit buď to na Ukrajině dál nebo, nebo otevřít nějakou jinou frontu, tak to dnes to budete vidět dál a dál. Už jsem o tom mluvil ve streamu, který má nadpis, že jo, prezekuce, cenzura a čistka. Před pár dny, vlastně tak před týdnem, si myslím, kde, vám kde jsem vám vysvětloval, jaký jsou jako postupy a co se všechno bude dít. Um, existuje poměrně optimistická varianta, že uh, dál už to nepůjde, že už to nebude potřeba, protože prostě ruské nebezpečí každý den umírá na Ukrajině a já z toho mám samozřejmě skvělou náladu a mám z toho obrovskou radost, protože ta existenční hrozba tu je a je neuvěřitelný, že to Ukrajinci ustáli. A, takže uh, zmrazeno, dobrý, uh, další kroky asi zatím nebudou potřeba, doufejme, Doufejme, pokud situace na frontě bude vypadat dobře, pokud rusové přitlačí, nějakým způsobem dokáží obnovit svoji vojenskou mašinérii, tak zase uvidíte další persekuce vůči, vůči lidem, kteří mají obchodní napojení na Rusko, um, a nebo diplomatický navázání, nebo nějakým způsobem pracují pro Rusko. Toho uvidíte, Tato čistka proběhne. I poválečná čistka je nevyhnutelná tady v rámci českých institucí jednoznačně. To, co jste viděli na Slovensku. Život... A teď vidím nějaký Memečko proti Fialovi, tak jenom ho jenom komentuju Životní úroveň jako v Lucembursku, vzdělanost jako v Německu nebo podíl energie z obnovitelných zdrojů jako ve Švédsku, asi zajistit nedokážu. Ale pokusím se aspoň z čerem udělat druhou Ukrajinu. A, tak kdyby jsme my byli, pokud myslíte životní úrovni, tak to samozřejmě s ODSkou nehrozí. Um, pokud myslíte. Udělat druhou Ukrajinu jako nacionalisticky zcela pozvednutou, svůj národ a svoje území schopnou obrany světově proslulou, kdy váš premiér dostává, prezident, pardon, Zelensky, dostává prostor v každém parlamentu v západní civilizaci, kde mu ve stoje tleskají a on si tam diktuje podmínky, diktuje, co chce. Tak jestli chcete tohle, OK, tak. <laughs> jako klobouk dolů, jestli si myslíte, že budeme životní úroveň Ukrajiny, tak to jste mimo, to by nás museli, to by nás museli Rusáce vybombardovat a, a na to nemají zatím, zatím, zdroje. Takže pokud myslíte společensky a, a, nějakou prestiží z nás udělat Ukrajinu, tak na tom Petr Fiala opravdu pracuje, takže dobrý podíl obnovitelných zdrojů jako ve Švédsku nemůžeme mít, protože na to nemáme potenciál. Tak životní vzdělanost jako v Německu, tak nevím, co tím myslíte, jako jestli potřebujeme víc vysok školáků. OK, ma, pořád musíme dohánět Německo samozřejmě, takže oni mají, ale Němci mají spoustu socialistů, my jsme socialisty docela tady porazili na hlavu, takže si myslím, že uděláme nějaký krok k tomuhle taky. Životní úroveň jako v Lucembursku asi mít jen tak nebudeme, protože Lucembursko je samozřejmě mafie, mafie nad mafii a jsou tam samý elitáři z celé, z celé Evropy. Pro lepší orientaci Volodymyr Zelenský uděluje odělující titul Národní hrdina Ukrajiny s řádem Zlaté hvězdy Dmitru Kocubajlovi, vůdci, vůdci, nacistických milicí pravý sektor. Další memečko, co tam dával jeden z vás, hozený k Putinovi na Discordu. A mi to je hrozně baví, ten postoj za napsat k někomu, že je prostě nacista, je jako zábava. Zrovna včera jsem četl rozhovor s pravým sektorem. Jsou to normální nacionalisti, že jo, jaký bychom měli tady taky. Pár z nich bude mít určitě vytetovaný hákáč, takovýhle dementi jsou v každé zbrojní skupině. Pravý sektor včera vyčistil asi šest vesnic, dal rusákům pěkně na zadnici. Všichni budou mít asi pravděpodobně další váleční tituly národních hrdinů a další vojenské ocenění. Jsou to všechno veteráni, kteří brání svojí vlast a hold, že na Ukrajině nacionalismus a někde třeba i nacismus kvete je nevyhnutelný. Bohužel to jsou následky toho, že jste 8 let ve válce. Takže, jestli chce chcete tímhle obhájit uh, genocidu Ukrajinců, tak prosím. Jinak teda mě zajímá to slovo nacistický, uh, jestli tím myslíte, že jako se snaží nějak zabíjet židy uh, nebo po nějak jako nadřadit bílou rasu. Uh, já úplně nevím, co si pod tím termínem jako představujete. Um, takže to potřebuju nějak asi jako vysvětlit, co to jako prakticky znamená. Pokud jste nahradili slovo nacionalistický, uh, drtivá většina obránců národa jsou nacionalisté. Uh, Česká republika, Československo bylo nacionalistické v době, kdy se snažil bránit nacistům v obsazení republiky. Bohužel, by než se na to vyprdnul. O můj bože, můj táta je, če, je tlustý černoch a řekli jim, že protože je tak tlustý, může dostat magnetickou rezonanci v zoo. Můžu vám to zopakovat? posílají tlusté lidi do zoo, aby dostali magnetickou rezonanci, protože průměrné, průměrná magnetická rezonance uh, není dostatečně veliká. A to je fat, fatfobia, je to, je to fobie z tlustých lidí, je dehumanizační. Ne, dehumanizační je žrát tak, že se nevěděte do magnetické rezonance. To je dehumanizační, to z vás dělá prase, nikoliv člověka. Stodní vlády Petra Fialy před takhle zanechal Mariupol Andrej Babiš po Mariupol březnu 2022. Díky Petře Fialo, vážně díky. Tak, to uh, tohle se mě pobavilo. Tak, Jenek Rubež hází. Tak topné sezóny. A samozřejmě následovné kroky by... <laughs> Dobře. <laughs> nice. Vypadni. Seber ho zahodil. Já musím říct, že já musím říct, že naprosto obdivuju a jako je to, to, to je tam nevýhoda toho života v Praze, že to se stát kdekoliv na menším městě a, nebo tady na vesnici, tak ty lidi prostě naházíme do pangejta, že A, ani, a možná jsem sebe jenom ještě s to užijem, jo? Prostě neuvěřitelný. A... Ty kráso. je to klasika, prostě levice a používá násilí. A... no, týba. A fakt, fakt jako klobouk dolů, klobouk dolů, že ty chlapy a prostě že ho ne neveme, neodhodí prostě v rámci jeho ochrany a já, asi vás zatknou, já nevím, no, já bych ho prostě vzal já zase mluvím jako generál za klávesnicí, ale já si nedovedu představit, že bych měl jako tenhle týpek. Klobouk dolů, ty jsi zenovej, kámo, ty že to dokážeš bez, ty ty král, no mě by rupli nervy. Ten by letěl teda. A... No, opravdu, jako i tady paní bych takhle vzal, tamhle bych ji hodil, na sed bych rychle bych projel. To je opravdu šílený, šílený, šílený. Jo, jo, je... horší teorie, no. Tak. <laughs> Velitel ruské letadlové obrany v 5.43 dneska ráno. Jestli nevíte, tak v Bělgorodu vybuchl zásobník paliva. A poslední z konzervativních novin, docela se mi líbil jsem příspěvek. Já si samozřejmě mám docela problém promítat si a budoucnost, kdyby byl Trump premiérem, a prezidentem a právě teď v době té války, protože si úplně nedovedu představit, že bychom byli ve stejné situaci, ale zase jsem líbil tady od konzervativních novin. Trump podporoval americký těživní průmysl a frakování. Za jeho vlády klesly ceny ropy a plynu na historická minima, co si vykladovalo nenávist a paniku v Rusku. Americký frakovaný plyn byl v terminálu ve Svinoustí na Baltu levnější než ruský plyn z ropovodu. USA se staly z dovozce ropy poprvé v dědinách vývozcem. Rusko bylo celosvětovým propadem cen a plynu ropy zasaženo na nejcitlivějším místě. Tím spíš, že to byl Trump, kdo uvolil tvrdé sankce na kohokoliv, kdo se podílel na plynovodu Nord Stream 2. A co udělal Biden? Jeden z jeho prvních tří dekretů po vstupu do funkce byl zákaz frakování na federálních pozemcích USA a okamžitě zastavil výstavbu ropovodu z Kanady. Tímto vědomým krokem, jedním z prvních ve funkci, okamžitě nastartoval růst ceny plynu a ropy a pokles těžby v USA. Rusko bylo na koni a Amerika se vrátila do situace, kdy musela dovážet dokonce i z Ruska. A byl to Biden, kdo uvolnil sankce na Nord Stream Stream A fakticky umožnili ho dostavbu. Byl to tady Biden, kdo dostal Rusko, jeho ropu a plyn ekonomicky zpátky do hry a umožnil financovat válku. A to je přesně to, o čem se bavíme. Biden teď dělá díky bohu aspoň to, co jako dělat má v momentě, kdy je konvenční válka a podporuje tu Ukrajinu vojensky, jak to jen jde. Ale je to v podstatě následek toho, že se největší ramenáč na trhu, největší na, na ramenáč v prostoru USA, střelilo do nohy. Tohle je plivání pravdy. A to je, to, to je ten rozměr, který se snažíme říct. Já samozřejmě nevím, jak by se choval Trump v momentě, kdyby Putin vlítnul na Ukrajinu. Prostě to nemůžu říct, nedokážu to říct. Oni měli dobrý vztah. Těžko si dokážu představit, že by do toho Putin šel. Ale vůbec by neměl takovou moc, jakou teď má protože američani by byli naprosto nezávislí a rusové by měli poloviční příjmy. Takže to je všechno, přátelé. Doufám, že se vám dnešní levicové slzy líbily, mně se témata líbily teda moc. Na to, že odkazu se měl mý, tak jsem velmi spokojen s tím, a o čemu, čemu se věnovala. Přátelé, mějte krásný víkend, vy, moji patroni a moji členové. Díky moc za to, že můžu tvořit dál a díky moc za to, že podporujete a že pomáháte lidem kolem sebe a uh, jdeme, jdeme streamovat, protože dneska to bude úplně fantastický. Mějte se. Ratříček.